Takže, čestí klidi, zdraví vás Pepča Kill a vítejte opět po hodně dlouhé době u dalšího let's play na hru Trackmania Stadium. A tato série je, jak jsem říkal, chci obnovit, taky tady obnovu a máte ji tady. No a dneska si zahrajeme, jak jsem říkal, Stadium a jdeme ze začátku na jednoho hráče, protože máme hodně málo medailů, musíme zlepšit medaile, 81. pozice z českého. Není to nic moc, musíme tady jít něco zkusit. Já vím, tady tu chci dát na zlatou, už mě dost čtve. Mám ji jenom na bronzovou a stříbrnou a tahle mapa mě hrozně štve. Jako neštve, ne? Dobrá. Ale hrozně mě štve v tom, že ji nemůžu dát. Jinak určitě jste si všimli, že tady mám vánoční jméno. To je kvůli tomu, že se náš klub přejmenoval na vánoční a změnil tak atmosféru i na vánoční. No ale to nebudeme dál rozebírat. Máme tady Trackmany a jedeme na první závod, který se nám začne konat. Právě to 3, 2, 1, 1. Tak, já si jenom změním takhle pohled. Takhle, ten je nejlepší. Tak, Kuba jsme určitě bude psát, než volat. Je to kamoš, zdravím do videa, teda zdravím ho z videa. Ne, nebouraj, nebouraj. Tyk. No, jasný, jdeš volat. Ach jo, tak já mu napíšu. Točím. Nepiš mi. Dobře. Tak. Tady si dám zaneprázdnění. Máme vylepšit. Tak, a už začínám pomalu vytáčet, takže... Mám bože, to moc přesně vždycky nejde. Pel! A do bazénku! To, co to bylo, viděli jste to? To byl bug nějaký, určitě skočili jsme na vodě. A já tuhle mapu nedám prostě na zlatou. Pokud se nám to povede, je to super. To je se super, jsem vám vděčný, vám divák. No, tak to se nám to nepovedlo. Jinak vpravo dole vidíte metry a rychlost, jakou jedu. Tato rychlost je velice velká. Prosím, neskoukejte to v realitě. Možná tak ve formulích. Pane bože, zase mě předehnal. Mám čas 24.59 a musím dát 24.38. Vlevo nahoře vidíte. Pak půjdeme na nějaký server určitě a... Tak, jsme na tím vedení. To nesmíme podívat. Yes! Porazili jsme zlatou medaili. Děkuju vám, fanoušci, že jste mi pomohli. La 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 la. A já si myslím, že jsme mohli přejít rovnou na multiplayer. Tak, multiplayer. A jdeme... Vím, že tady jsou někde dobrý mapy, ale nevím. Tak jdeme... Ne, to je very short. Jdeme teda green, white. No, tady je lidí dost, ale my chceme někde, tak... Tak, minilol a tady je ještě český dirt. Tak. Public. Tady je to na kole, my potřebujeme short a minitech. Pane bože. Speedfun. Plnej.
Crew Speedway. Tohle je konečně server. Ale nechce se nám dobře... No, prvně. Tak. Tak. Kde formule? Kde formule, pane? Tak, a jedem. Kam jedem? Tady. Rád koukám, že tenhle server je moc zabugovaný. Ale jak? Co to? Irem! Tak tohle bylo dobrý. Ne. Bum. Tak tohle ne. Tady byste z toho nic neměli, protože by se vám to sekalo úplně na madě. Dáme si filtry Time Attack a jdeme třeba těch palác. Ne! Speed Fun plný. Magic, Memories. Jo, tady jsou oficiální mapy. To dáme. Tak. Ne. To si děláte srandu. No a dáme to, wow! No aha. Aaaa! Jak tohle to, pane bože, může někdo dělat? To je tak debilní. No tak, a jdem. Pane bože! To prostě naštve. On vyhrál autorskou medaili. Pane bože! Ach jo. Jsou tu dva Češi, zdravím je, pokud koukají na tohle video. Což pochybuju! Jinak včera jste mě mohli potkat, když jsem šel Prahou. Nejsem z Prahy, nejsem, ale dal jsem tam jeden popis. Nevím, jak se jmenuje, ale sledoval mě, říkal, že mě sleduje pečlivě. Tak jestli mě sleduje, tak ať napíše podle toho video. A ne. Já budu pračet, já jde maminku.
to i můj děda to jede. A ne, pane bože, to mě poser. Ne, výborně. Ne, dobrý. A už jsem na poslední stránce. Za mě dělat! Tak jo, já už jdu jenom vyskočit takhle. Jubi! No, tak jestli nám pozdraví do videa. Pane bože, to je zase lagovačka. A já jsem překvapivě první. Pepčakil je velice slavný. A je první. Zatím se drží stále na první příčce. A už ne. Už je druhý. Ale pozor, tady to bude závěr. Závěr, na který všichni čekali a skončí jako čtvrtý. Kolikátý skončí teď Pepčakil? Pepčakil je velice odhodlaný bojovník, který se nikdy nevzdá. To jsem viděl na minulý mapě. Do prčic, asi to vzdává. Ne, si děláte srandu, ne? Bzium. Bzium. Prosím mě, chytejte. Bzium. A zase je ten jarec první. To si děláš srandu. Já ho zabiju. Osmé, jsem lepší než ten idiot. No jo, idiot. Binda bobry. Binda bobry. On zatím zlatou medaili jenom. Chci to vytáhnu na odzor. A teď mě chytajte, fanoušci a faninky, wow, letí pečak, jo. World record 22,500 pečak, kámo, tak to mám, jo. Teď mám překonat světový rekord. Pane co to tam bylo? Jako balič, super balič. A bože, já budu. No, tak to se asi vidíte.
funky, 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 hunky, funky, monkey, bum. No nic, já si myslím, že by to z tohoto let's play bylo všechno po dlouhé době. Já se s vámi loučím, mějte se krásně a častík.